máš na cigánské kokoty na sebe bereš? Počupko, já ti dám cigánského kokota, můj máša ti tam kokota do huby. Ten starý, ten černý. Pojď, já si tě stejně chytnu, i když chcípneš, já si tě chytnu. Já nosím takový nůžky na ní, ale já ji do hola udělám, chlapa z toho dělám. Já jí ukážu, co to je cigánka. Ona bude chtít cigánský kokoty. Tolik cizinců má, nejde za cizincima. Chytla si blbečka ze školy. Oblbla ho ze školy, ani do školu nenechá. Ona bude zabita. Ona bude zabita, ať si ho nevšimá. I když ji bude volat, tak ať si ho nevšimá. Za chvilku přijde holky, tady budu hořit dneska. Čupko, zavolej policajti, čupko, nechám tě sebe. A Peťu, dneska mu nohy ruce zlobím, čupko. Tady budeš mít každý den peklo. Já tady budu spát celý týden, čupko jedna, dokud si tě nechytnu. Neznáš tu Veroniku, tu čupku, hele. Neznáš, ta čupka jedna zkazila mi syna. Zkazila mi 17-letýho syna, ta čupka. Cigánskýho kokota chce. Nevede si nějakýho tam černocha, ale mojího cigána. I když chcípne, nebudeš ho mít, protože já tě stejně zabiju. Já ti dám, počkej. Každý den tady budu čupko, celý týden, dokud tě nechytí. A já si zjistím, kde dělá tvoje máma, nechytí. Já si zjistím, kde dělá tvoje máma, já si ji z práci. Celý týden ty kulto tady budu.